Ahoj, já jsem Cezar a toto je Cleo. Společně reprezentujeme Masarykovu univerzitu a přicházíme s myšlenkou Student Hubu, prvního prostoru u nás, kde by se mohli potkávat a vzdělávat studenti z celého Brna bez ohledu na to, z jaké jsou univerzity. Prostoru, který nabídne přednášky, workshopy, ale i nové pracovní příležitosti a možnost vytvářet své vlastní projekty. Podpoř projekt, kterého můžeš být součástí i ty.